Expozice Národního technického muzea v Praze Průkopníci dopravy ve vodě, na zemi a ve vzduchu v samostatných příbězích ukazuje celý historický vývoj automobilové, motocyklové, cyklistické, letecké a lodní dopravy a v kratším pojetí pak i úseky z dějin železniční dopravy a vývoje hasičské techniky v českých zemích. A to jak exponáty, které byly vyrobeny u nás, anebo k nám byly dovezeny ze zahraničí. Představujeme vývoj transportu od těch nejstarších dob až po současnost na území dnešní České republiky, nebo chcete-li historicky ze zemí koruny české. Přestože na výstavě se návštěvníci seznámí s uceleným historickým vývojem dopravních prostředků, tak je zajímavé, že dříve než automobil nebo kolo, se lidé pokoušeli technicky si podmanit vzdušný prostor. Je vlastně zajímavé, že my když se tady podíváme, tak hlavní, co zde je, jsou automobily, motocykly, letadla, jízdní kola. Tak když se na to podíváme, tak paradoxně z té vzduchoplavby to bylo první, co člověk ovládl. V listopadu 1883 vzlétli bratři Montgolfierové s horkovzdušným balónem. Chvíli to trvalo, ale v prosinci 1903 bratři Wrightové poprvé vzlétli v letadle těžším vzduchu. A v dubnu 1961 již byl člověk ve vesmíru. Co se vám tady líbí? Ty starý kousky tady, co prostě je nemožný, že v tom třeba lítali ty letadla. A proč jste se rozhodla se podívat? Manžel nás vzal na výlet. Líbí se mi letadla. Máme prázdniny, tak jsme přijeli na výlet. Mám malé děti, tak jsem tady s rodinou. No nevíc, co samozřejmě technické exponáty, které tady jsou. A tobě líbí se tady něco? Jo, nějaký dálník, nějaká motorka. My jsme tu ze školou, jeli jsme teda do Prahy, teď jsme byli v tom dole a teď jsme navštívili tohle, protože se nám to moc líbilo. Nejvíce mi líbí tahle mašina za mnou, protože je taková zajímavá a je hrozně velká a zajímalo by mě, jaký jsem dostali. Národní technické muzeum v Praze bylo založeno před 110 lety v roce 1908. Za tuto dobu tam byly vybudovány rozsáhlé sbírky, které dokumentují vývoj mnoha technických oborů, přírodních a exaktních věd, včetně průmyslu na území dnešní České republiky.